got broads in Atlanta. Just to the lean the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Ja ho dám dozad, počkaj, ho dám dozad. Nešo? Ako dostal na schody, ako? Veď ja som bol pod schoda! Mám málo, strašne málo. Počúvaj, zase ma vypne tento kokot ušatý! Vyzerá potrat! Krista boha. Pod bečkom. Pekne Igrič. Dvere. Počúvaj, zase ma vypne na jedna, to kokot, ja mám nervy už. Ok. Lul. Chceš tu lasičku? Jo, dej mi. Tam je. OK. Počkej, to by možná Tak teď mohl být i klid, že? Jak to mohla dostat ban, když jsem zabila jednoho člověka? A jo, a mě si nezabila, že jo? A teď to byl jeden člověk. A jo, aha, počkej, a okolní člověk, no. Hore. Poď rýchlo, poď. On na čo? Bečko, či... On je na B, ten shooter za strany! Poď som. Na B je cheater za strany. Zabi. Main ťahajú. Ťaha. Dvaja. Poču, on má VYPOVAN HOVNO! Ale... A zase Zuďa prehodil. Ja som šofér, ktorý dáva tyčky, kurva. Přišel, že tady budu držet drop, hej. Já neumím tam. Nugety ne, moty. Ale pojď na biče! Máš nervy? Retardovaný. Dám hlavu, keď pôjde na len. Jeden ťahá short foot. Pod jeden. Na scoutu nám ide. Dobro, berem. Kokot, jeboj skurvený flash! Pič, hajs flash mi poj... On má zapatý tento čurák, ja má report. Report mu dám. Myslím, že mám negefa, nestřílel bych ti do obličeje. To fajn, mám lagnutý, dobrý. Chcete jít do teka, nebo něco takový? Jdeme hrát, už se těším moc na tuhle hru, po týdnu zapínám CSko a jdu to zničit, jdeme na B, prosím, rychle. Pojď mi to, ukáž to sem. Spomínte, co to nemáš? Počkej, on mi dal dieru! OK! Má report! Choďte na B. Chod na B. Môžeš si hrať pred Bčkom. Má Grinch, ty si ztrace. Je tam. Prešiel do ventu. On je už na CT. Artyha, nepočuješ, debil. On tam volkoval. Debil. Počkej, ten Ivan je západný kokot! Come on, one is low. I'm coming on bed. Flash drop. One down. Maybe danger. Flash drop. Taky dobrý dělat to hečko. On na balánov ten kokot, dobre? Ale ještě. První je na kolotočok, jak se volá. No, kolotoče. Kolotočár. Za vami, long asi. Aj, nám ide do prčic. Oblique líder. Pozri sa. Ty kokot! To čo dávajú, boha? To čo mi zajebal? Však on je nesmrteľ. On je nesmrteľný. Drevo 26 v jednom, hej. Nie.
58 v jednom! Ticho. Presne tak. To bolo detsko skot. Takéto pičoviny písať. Grinder note sa hratý čurák. Koho to zaujíma takéto? Teda kde dostal, tak ne. Ja mám sa naučiť hrať ty kokot, ja mám viac hodín ako... Ja mám viac hodín ako ty s tvojou celou rodinou, s bratom, sestrou a bratrancami dokopy. Mám viac hodín a ty mi tu ideš hovoriť na hračajku. Keď bol ty. Au. Protože tady mít věky za 3, 2, je to co? Já teda nechápu, to jsem dostal provozná, ale okej. On mě nabejtil, že bude tam a já... Idem. Budem smogovať. Idem má. Smokujem, flashujem CT. Na CT víc. Co som ho vôbec zajebal? OK, má report. Aha. Exit fragy. Prečo si to nedal počas zápasu, čo? Keď už boli potrebné tie fragy. A to čo? Proste tak sa to... Boli, ty máš nejakého psa, on... Oskar. Kokot. Nice turn. Jako tak to je těžký, že nezabijete ani jedno, co mám dělat, hej. Tebe idú normálne chrbát. Ne, já jsem takový ninja, víš, já mám... Yes! Oni vůbec nevidia. Dá jungla. Schody a jungla. No, dobré. I will be back on tournaments for sure. I will play the tournaments for sure. Oh worry. Pri manažerovi je úplne v pohode chat a pri CS-ku vždy to potí do chatu píšu. Dobre. 51 dole. Moment. Pozor. On ma vypne, chápeš, je to skam skurvený! Plantuj. Kurva, on mě viděl, hej. Low. Dole, 20 sekund. Můžu otvírat? Leček spojebaný. Počo, on lieta! Chápeš? Lieta! Ja tu vyhrám pre čurák kurvený. Jo, já taky. Ty jo, dobrá nahrávka, hej. Lol. Aha.